Nevěstu bohužel se nám nepodařilo sehnat, už jsme připravili prostor tadyhle vedle, ale bohužel nedáří se to, měl by se o to správně starat koordinátor chovu, že jo, ale ten zatím nejeví zájem, takže se snažíme sami. Loni už to vypadalo, že dovezeme dva šimpanze, jo, bratra se sestrou, proto už je to tady připravený, ale bohužel z toho sešlo, takže musíme se snažit dál, tak nám držte palce, aby se to povedlo, aby Bongo nebyl sám. Jestli nemáte žádnou další otázku, tak bychom přešli tadyhle vedle k pavijánům, ti už netrpělivě čekají. Ne, já jdu, to já jsem ta... Chcete se uhud, mám? Tadyhle jenom, abych tam měla, co má na svačinku. Když bude štěstí, půjde na Primu. Koukej, papá, já dívám. Jak mi pochutná víno. Ahoj, půjde na Primu. Bongo.